Takže lidi, protože ty a já jsme. já vás říkám, děkuji, teda bude vlastně, že povídání o čtvrtku neboli o dnu 30. června. A v ten den jsem stávala vysvědčení, tak aby vám řekla, jak to probíhalo, tak my jsme se jeden den víc dnů jsme se skládali na paní učitelky dárek. Mysleli jsme jí teda dárek, že ji koupíme vlastně, že poukaz do knihkupectví a protože ona má hrozně ráda čtení, takže jsme jí prostě koupili poukaz do knihkupectví za 1000 korun. A těch 1000 korun jsme teda vybrali z půlky třídy. Potom teda ještě jsme koupili 25 růží, byly fialovo-žlutý vlastně. A tak, protože nás je ve třídě 25, tak 25 růží. Udělali jsme to tak, že jsme přišli do třídy a tam jsme se všichni stoupili k tabuli. Jedna holka, my jsme se vlastně podepisovali na tu kartičku, kde je to ten poukaz do knihkupectví a potom jedna holka měla vlastně další papíry, kde jsme měli taky podepsat. Já jsem se teda taky podepsat a tam bylo napsáno, že děkujeme paní učitelce za 3 roky za to, že nás učila a že je hrozně dobrá učitelka a že máme hrozně moc rádi a že nám bude chybět. A tak jsme se tam jakože seřadili a holka jakože co to četla, tak tam byla jakože vepředu u učitelčího stolu a my jsme byli prostě naproti ní. A to už takhle, my měli zavřené dveře a to už tak otevřela a úplně jakože what? A my jako jenom a tak a já jsem si úplně myslela, jak budu hrozně hustá a úplně to dám, protože vůbec nebudu berečet a bude to úplně fit, úplně jakože prázdniny, Harry, to se stalo. Ona vešla, moje kamarádka Verča to začala číst a to by se nestalo. Já jsem se u toho rozbrečela. Protože to prostě, jak to četla, tak úplně jsem se vžila do toho prostě vztahu, jak jsme jí měli 3 roky a potom se jí zdáme, tak úplně to bylo hrozný pro mě. A tak v tu chvíli prostě jsem se úplně rozbrečela, protože to bylo hrozně dojemný, to, co tam napsala ta holka. A celkově tak, učitelka byla úplně v pohodě a já tam jako úplně takhle slzy a úplně rozmazaná řazenka. Takže to byl teda první pláč za ten den. To jsem hned přestala, protože jsme si potom šli sednout a už také nám rozdala vysvědčení, všechno úplně v pohodě. Potom ještě teda dát ty 2 dárky, ty růže a ten poukaz. A jak jí to dali, tak prostě já jsem byla úplně všechno skončilo, už jsme si měli dát prostě věci, už jsme si měli dát prostě nahoru židličky, měli jsme zasunout za sebou židličky, měli jsme odcházet. Potom jeden kluk šel, protože v tu dobu měl narozky, myslím, ahoj Matyáši. Mimochodem můj kanál budete mít dole v popisku videa. A tak. Rozdával bonbony, protože měl hrozně svátek. Tak já jsem si jakože vzala a tak najednou prostě ta moje kamarádka Verča, co četla, začala brečet. Vůbec nevím proč, asi podle toho, asi protože prostě si uvědomila, že se jí vlastně bude stejskat po té učitelce a tak. No a potom jsem jí tam úplně všichni objímali vlastně, že aby se utěšila a všechno, jak jsem jí objela, tak jsem se rozbrečela taky. Protože jsem si vlastně úplně všechno uvědomila a ten pláč nemohl přestat a nemohl přestat. Potom se na mě podívala moje nejlepší kamarádka Míša, taky budete mít dole v popisku videa a prostě ona se taky rozbrečela a tak jsme tam brečeli 3 úplně hrozně. Paní učitelka z toho měla úplně hrozně hlavu prostě, jakože what, proč brečíte? Ty prázdniny přeci ne? A my jako tak jsme tam brečeli. A potom jsme šli a úplně všichni kluci se nás ptali, proč sakra brečíme. A i holky prostě byly úplně šťastný a jako by tam jenom super. Já prostě nemohla přečíst, já doslova řvala, jo, ne, že by prostě jen takhle slzy jakože dojetím. Ne, já prostě doslova řvala, já prostě dělala i ten zvuk takový to jo, takže hrozný. A jeden kluk se mi líbí, že mě zeptal, proč brečím a já jakože ne. A v tu chvíli se mi spustila ještě další pláč kvůli jinému problému, což vám tady nebudu říkat. A v tu chvíli a on byl jakože, když jsme už byli na chodbě, tak on byl jakože dole na schodech a ptal se mě. A jakože já jsem byla nahoře, ještě až jsem ani neslezla ty schody. A v tu chvíli, jak jsem spustila ten pláč, tak já jsem se úplně otočila, já úplně udělala kličku, já úplně protože jsem nechtěla, aby mě viděl, jak úplně doslova bulím. A on šel teda dál a potom všichni se nám divili, jo. No a potom jsem teda zase brečela, když vykopávali deváťáky. Přišla jsem domů a měla jsem tady takhle řasenku. Super. A to by mi nescházelo. Ten kluk, co se mi líbí, se mi zeptal, proč jsem brečela. Tak jsem mu to musela říct. Jo. Takže, tak vůbec nevím, co se o mě teď myslí. Ale v pohodě. A tak to byla teda celá storka.
Já doufám, že se vám to video líbilo, mějte se hezky a papa.